tak jsme na Skalnatom plese. Vysokých Tatrách, tam je Lomnický štít. A... Samo, ukáž se. Já? Já jsem pan. To je můj brat. No a pozrite, jako... Jak to tady vyzerá. Dobrá. No tak toto jsem vám chcela ukázat. A hop, sedím na drve. Tam sedím na drve. Pozerajte, jako spacifikuje moju mamu. No, rychle jdeme na druhou stranu, tak chvíli musíte počkat. No, tak jsme za plotom. Za dreveným plotom. Stoupáme, stoupáme, stoupáme. A pozrite na to, jdeme specifikovat mojho brata. A bežme! Bežme! Já tu nejsem. A můj brat jde. Dobré, Sanko, pozdrav se. Ahoj. No. A jdu na sněh. Dobré. Si vás tak položím. Můj brat spadl. Na sněh si vás položím, aby jsme byli. Super, mám ráda, radost. Já tu zostanu asi. Strašně super, pozrite. Je tu sníh. A dáme si menší sníh.